Čus lidi, vítám vás u tohoto videa. Je to další video na hru Team Fortress 2, je tady se mnou Honza. Pozdrav. Čau. Je to první díl ze hry Team Fortress a s Honzou jsme si vybrali tady ten server. Jsme tady jenom my dva, takže na uvítanou se budeme killovat. Tak já jsem Spy. A co seš ty, Honzo? Já jsem Spy. Spy. Nechci. Asi vezmu už. A jestli chcete vidět nějaký trik, nebo co jsme teď před nedávnem zjistili, tak to napište do komentů. A máme takový svůj oblíbený server, ale na tom dneska ještě nebudem. A jmenuje se Battlefort. Přesně tak. To je náš oblíbený server a kdybyste chtěli, tak vám ho dáme do popisku videa, jeho iPinu, kdo to hraje. Kdo z vás to hraje, tak určitě byste ocenili. Jezdí tady i vlak, určitě byste ocenili. Čekaj. Nevím, je to takový zvláštní server, našli jsme ho na internetu a nikdo tady není. Hele, vlak, já na něj skočím. Uíí, tak ne. Jo. Sakra. Ne. Jsem tu. Mimochodem, kdybyste s náma chtěli tradovat, tak můžete. No, ale nehrajeme to ještě s Hrskou ani rok. Lukáš už to hraje asi tak 3 roky, nebo 3 měsíce, já nevím. A takže nemáme ještě tolik věcí, ale máme dost dobrý věci. Kde jsi, Honzo? Já jdu, kde jsi zaplatil ten spoj. Zabíjám ho. A co ještě jde? Yes. Ty máš zabil. No nekecej. Ne, asi když jsem proti tobě. Sakra, tak tohle mám prohraný. Hej, ať teď pojede vlak a přejede mě. Takže on mě zabil jednou a kolikrát jsem tě zabil já? Dvakrát mě zabil. Jo, a mám 5 kilů, protože jsem zabral ten point. Hej, nech ten point. Nech ten point. Nech čas. Uvidíš. Jdu tě skillit. Tě skilluju, že se z toho skilluješ. 10. Jeseš? Jaj, tak to bylo pěkný, no. A já jsem tě chtěl probodnout ze zadu. A jo, on ještě žije, on má Deathringer. Já si ho pak taky vezmu, jo? Už ne. A jak ty tam skočíš pod vlak, ne? Ne, ty mě tam odhodil. Borec, víš co? Hele, tady taky pojede vlak. Jo. Budeme utíkat kolem vlaku, jo? Ty ho mě vzal? Tě vzal sebou na výlet. Aha, tudy už nepojede vlak, to jenom by jmelo. Že to projížděl, jako v realitě, wow. No nic, tak jdeme zabrat Honzovi další sentrinu, aby jsme vyhráli. Hajzl! A? Já budu testat. Tamhle, tady. Tady seš. Tady. Bacha. Má Deathringer. Pak zabil. Nezabil. A jo, zabil. Nezabil, já jsem si to říkal, nepřibyl mi kill. Já jsem si chtěl vzít lékárničku. Ale dnes ty jsi tam stoupnul. Ty jsi mě zabil taky 2x. A já tebe 3x. Ne, 2x. Jo, ne, 3x. 3x. Takže vedu obod. Doufám, že příště už tady s náma bude i Lukáš.
Hej, nech ty pointy. Začal. Co? Že začal. Nezabij mě, jo? Je. Dosáž. Tak se objev. A on má tu headshotku, já si jdu vzít Deathringer. Nebo ne, já si nebudu brát Deathringer, to je na nic. Hrska má Deathringer, ale půjčenej, haha. Že jo? Že jsem to ještě nedostal. Ale slibuju, že dalším díle už budu mít svýho Deathringer. Nebudeš, protože natíme tenhle a hned půjdeme druhej. Aha. Ha, takže radši nic neslibuj. Můžeš, mám tu vlášku. Jasný. Kdyby se do něj dalo nastoupit, ne, abych tě přejel. Jo, no. Do psí. Seknárno. Pojď sem, ty parchanty. Bacha má Deathringer. Hop. Tupak. Tupady. Bžu. Teď jim ho dát double kill. Než já tě zabiju, tak si si nabije Deathringer. Do prčic. Hop. To nejde už. Já si vezmu skauta. Ti pak jednu fláknu. Už jsem tě zabil? Nezabil. Sakra, neber si pistol. Ne! Je to 8 killů. Já ti zabil třikrát, ty jsi mě zabil taky třikrát. Jo. Ale to stejný. Nekecej. Ještě 3 minuty. Taky 3 minuty. Do konce videa. Tak to dokončíme tu mapu a dokončíme to. To bych taky rád udělal. Tak nezabírej pointy do prdice. Já nezabírám to. 2 minuty do konce. Tařka. Aby jsme se ještě stihli rozloučit. Ale uděláme aspoň dneska 3 díly nebo 2. A to taky něco vypadá. My jsme tak dlouho nepočkali. Víš, Kuba? Teď nemám Deathringera. Takže máš. Jsem to říkal. Kašlu na tebe. Ty jsi šel pro lékárničku. No to. Sežili. Teď to. Jo, ty jsi tam. Pojď to. Hej, já jedu na tom vlaku. Zabij tě to. Nezabije. Šup. No. Ježíš, co dělám, proč jsem si to bral? Ty máš lagaj. Já mám pice. Zabili, už jsem tě ne. Ne nic. Takže... 4, 3. To bude z prvního dílu vše, já se s váma loučím.